minou hodinky, tak asi už zřejmě musíme začít. Tak já vás tady srdečně vítám, dnešní jako chladnější ráno, ale o to věřím, že tady se pěkně zahřejeme dneska i po vnitřně. Vítám s námi našeho vzácného hosta, bratra Fráře Filipa Boháče, tady z evangelického sboru, kousek od nás. Tak už zaspomínat, jestli můžu zaspomínat trošičku, jednak na Trusinovi, řeknu jen pár slov, naposledy jsem bratra viděl, když jsme šli pochodem v rámci milionů chvilek z náměstí tady k soudu, nebo nějaký ty věci se říct, k justice a tak dále, tak jsme spolu mohli mluvit, mohli jsme spolu naposledy tak nějak hovořit, bylo to fajn. A taky zaspomínám na sestru Trusinovou. Na potočku, mojí, to potom řekneš ty na to, ty to potom dojdeš, jo? Sestra Trusinová, říkám, to byla ta generace k naší děti, kterým dneska je skoro 40, tak ty vlastně chodí tam do školy, do nedělní školy, evangelického kostela, tak máme nějaké ty záznamy z těch vánočních slavností a podobně, takže to taky děčně vzpomínáme. Vždycky říkám, jako to někdy dneska už dneska na vlastní rodiny a tak. A tak potom Aleš Mostecký se svou novou ženou, taky pro mě velice významná, významný lidi, bohužel Aleš mezi námi. A vzpomenu jiného kamaráda mě, tak jako Dláčka, který jako byl velký modlitelník, který ho bratr asi vzpomenu, protože už je u pána. Tak to je tak jenom, a Naďo, ty můžeš doplnit, prosím, máš slovo. Včera jsem psala paní Potočkové, paní farářce, měli jsme ji taky moc rádi a bratr Potoček věrně sloužil nejenom v Myslibořicích, ale navštěvoval nemocnici pacienty. On tam byl snad každý den těch pacientů u lůžka, takže tak na ně vzpomínám já osobně s vděčností. Tak jsme tak propojení už od té doby reformace, tak nějak tady spolu jdeme, to teda to nepamatujeme samozřejmě tu dobu dávno minulou, ale byla tady svého času vlastně jak jednota bratrská, vlastně tak i evangelický sbor, tak já jsem někde četl na Wikipedii a potom vlastně odešel vlastně s Bramberuhem, až musel odejít. Tak jsme tak propojení a známe se a tak jsem ji rád viděl, že bratr se tady s některými s vámi vítal, že vlastně mnohé zná, takže to je skvělé. Já řeknu, nebo přečtu žalm 96. Je to žalm, který je v dnešních heslech na dnešní den, jednoty bratrské. Tak my mnozí tyto hesla čteme a tak je to tento oddíl, tak můžeme třeba povstat. A já přečtu tento půl asi do 7. verše tohoto žalmu 96. v překladu od Alexandra Fleka, který to má pěkně přeložený. Je to toto slovo. Zpívejte Hospodinu. Zpívejte Hospodinu novou píseň. Zpívej Hospodinu celá zem. Zpívejte Hospodinu, jeho jméno chvalte, jeho spásu zvěstujte den co den. O jeho slávě národům vyprávějte. O jeho divech řekněte lidem všem. Veliký Hospodin vší chvály hodný, nad všechny boje ohromný, bohové národů jsou samé modly. Hospodin ale stvořil nebesa. Slova a nádhera je v jeho přítomnosti, v jeho svatyni síla a nádhera. Vzdejte Hospodinu lidské pokolení, vzdejte Hospodinu slávu a moc. Tak je tady řeč o tom, že máme zpívat Hospodinu a máme zpívat Hospodinovou píseň. Tak nevím, jestli máme rádi nové písně mnohdy neumíme, nové písně často se musíme teprve naučit, ale tady je řeč o asi něčem úplně jiném, je zde řeč o tom, když člověk zažije něco nového s Bohem, když člověk zažije novou radostnou zkušenost s Pánem a v podstatě v jeho srdci je píseň, nová píseň. O tom je tady řeč a tak se z toho radujeme a očekáváme i my v našich životech, aby jsme potom mohli prožít. Tak já teď se pomodlím a vydáme ten čas Pánu. Pane Ježíši Kriste, tak ti děkujeme za to, že jsi radostný Bůh, že přicházíš mezi nás, abys nás učil, co to je radost, co to je se radovat ze spasení, co to je zpívat novou píseň, Pane. Vyznáváme, Pane, že mnohdy to neumíme, že mnohdy
spíš zpíváme ty písně staré, které ani nevnímáme jejich text, pane. A tak toužíme potom znovu se tobě přiblížit, každý z nás je toto společenství. Toužíme tě poznat, poznávat, pane. Toužíme tě zažít v našich životech novým způsobem, abys přišel a měnil věci, které, na které už jsme zlobili hlubu, pane. Jednak věcmi, které už jsme dávno ztratili, jakoukoliv nějaký, nějakou víru v to, že se budou změnit, pane. A tak v této naději stojíme i před tebou. Děkujeme ti za to, že nás miluje, že jsi naším pastýřem, pánem a že nás jsi i vést v našich životech. Děkujeme ti za všecko, co v tobě máme. Děkujeme ti za toto společenství i za tento čas, který vydáváme do tvých rukou. Děkujeme ti za všecko. Prosíme ti za naše nemocné, kteří mezi námi nemohou být pro nemoc, pro slabost. Je znáš, pane, navštiv je dneska, buď s nimi. Amen.
Thank you.
děkuji srdečně za pozvání být tady dnes s vámi a společně tak říct písmo, přemýšlet tam Božím slovem. Předtím, než se pustím ke kázání, tak si přečteme dvě místa z knihy Kazatel. Nejradši bych ji dneska přečetl celou, protože jsem se pokusil takový overview z knihy Kazatel o velmi ambiciozní shrnutí z toho, co v těch 12 kapitolách je, ale podíváme se na prvních 9 veršů z první kapitoly, Kazatel 1, 1 až 9. Slova kazatele syna Davidova, krále v Jeruzalémě. Marnost všech marností, řekl kazatel, marnost všech marností, všechno je to marnost. Jaký užitek bude mít člověk z veškeré své námahy, když se bude namáhat pod sluncem? Generace odchází, generace přichází a země navěky trvá. Slunce bude vycházet, slunce bude zapadat, baží po místě, kde vychází. Vítr odchází k jihu, stáčí se k severu, stáčí se a stáčí, obchází a při svém oběhu se zas vítr vrací. Všechny potoky tečou do moře a přece není moře plné. Na místo, z něhož potoky vytékají, tam se i vracejí, aby opět vytékaly. Všechny věci jsou únavné, člověk to nedokáže vyjádřit. Oko se nenasytí viděním a ucho se nenaplní slyšením. To, co bylo, je to, co i bude. A to, co se dělalo, je to, co se bude dělat. Není nic nového pod sluncem. Mám ještě druhý vzorek z knihy Kazatel. Z 9. kapitoly, verše 7 až 10. Jdi, jes v radosti svůj chléb a pij v dobrém rozmaru své víno, protože Bůh dávno našel zalíbení ve tvém díle. Ať ve tvé roucho v každém čase bílé a na tvé hlavě ať není nedostatek oleje. A užívej života se ženou, kterou si zamiloval po všechny dny svého marného života, které ti Bůh dal pod sluncem. Všechny dny tvé marnosti, protože to je tvůj podíl ze života a z tvé námahy, když se namáháš pod sluncem. Tak, tolik slova písma, ale já budu po té knize Kazatel ještě skákat a různě citovat, co budu potřebovat během toho. My jsme knihu Kazatel v Třebíči ve sboru už asi od září měli jako téma biblických. Strávili jsme s ním hodně dlouho, velmi intenzivně, jsme se prodírali touhle neobvyklou, obtížnou, syrovou, ježatou, provokativní knihou Starého zákona. Díky Bohu k ní kolega z evangelické fakulty Filip Čapek udělal perfektní komentář, což mi hodně usnadnilo život. A tak bych dnes rád, abychom se společně zamysleli nad moudrostí knihy Kazatel. Je to ambiciozní pokus vzít 12 kapitol a mluvit o tom zhruba 2 až 3 hodiny. Se podívali, co tam všechno je. Pár vstupních informací, co bychom asi měli vědět, když otevřeme Kazatele. Je to kniha, která patří mezi takzvaně 5 svátečních svitků, což je specialita, že na ní připadá konkrétní svátek, svátek stánků, kdy se připomíná exodus, útěk Izraele z Egypta. Takže praktikující Židé jsou s touhle knihou přinejmenším jednou za rok v kontaktu. V tomhle má výsadní postavení. Chtě nechtě vás to prostě jednou za rok potká v synagoze. Tohle my žádnou knihu nemáme, že? Opakujeme adventní, vánoční, velikonoční příběhy, ale že bychom třeba v březnu si přečetli Paralipomenon obě dvě, to se úplně nestává. A zajímalo mě, proč zrovna kazatel na svátek stánků, protože, jak asi víte, on nemluví o exodu. Není to o výjití z Egypta. Ani o bloudění pouští, nebo o příchutích a výživových hodnotách many, nebo tak něčeho. Ne.
ale v jistém smyslu je ta kniha o osvobození z otroctví. To jo, ne doslova, ale je to o opouštění toho stavu, kdy je člověk něčím spoután. Na prvním místě, když jsme my lidé spoutáni svojí hlavou. Když aplikujeme na svět kolem sebe nároky, které ku podivu nefungují, svět se ku podivu neřídí podle nás, ale člověku to nesepne, že neřídí svět, ale se rozčiluje, že je to jinak. Zaklíná se do tvrdosti srdce. První kapitola, druhý verš. Absurdita nad absurditu, pravil kazatel. Absurdita nad absurditu, to vše je absurdita. Tohle je kazatelovo hodně oblíbené slovo, že? Absurdita. Provází nás to celou knihou. Kazatel rád říká o věcech, že nemají smysl. Někdy tam české překlady mají pomíjivost, což je něco jiného. Že něco pomíjí, neznamená, že to nemělo smysl. Pomine třeba jabloň, co mám na zahradě, neznamená to, že by nefungovala. Marnost a absurdita je to, co je blíže hebrejskému textu. Něco, co samo v sobě nemá smysl. Třeba kulatý čtverec. Absurdita. A proč ten název kazatel? Autor si tak prostě sám říká. Odborníci mají za to, že to byl nejspíš učitel moudrosti v židovské filozofické škole, starší pán, který tak bilancuje ve zralém věku, co mělo v životě smysl a co ne. A proto tam hodně z toho odtesává, hodně z toho odpadá, že je absurdní. A má se za to, že ten spis, že ta kniha Kazatel je vlastně materiál, který používal při svých lekcích. Takže možná máme před sebou ne snad učebnici, ale diskuzní handout pro jeho žáky. V jistém smyslu se tak i dnes napříč časem a prostorem stáváme kazatelovými studenty. Na začátku se představí jako legendární postava Izraele, jako kdyby byl král Šalamón. Tohle je promyšlený záměr. Je to žánr, který se tehdy používal, jmenuje se travestie. Když začnete psát dílo, ale schválně ho začnete psát jako někdo jiný a velmi známý. Když bych já teď začal psát dílo jako třeba Miloš Zeman, jo, a nějak bych si pohrál s tou tématikou, proč zrovna Miloš Zeman. Tak něco takového je v knize Kazatel. Proč se zrovna stylizuje do toho krále, do nejmoudřejšího člověka na světě přece. Což mu zřejmě nesedí a proto do té moudrosti šije, jak to jde. Celou tou knihu nás podobně jako u Járy Cimrmana provází pečlivě promyšlený prvek očekávání a zklamání. Kazatel vždycky udělá experiment, na čem postavit život, a často řekne, je to absurdita. Člověk se neubrání dojmu, že si z něj autor dělá srandu, že čtenáře všelijak zlobí, škádlí. A tenhle pocit byl tak silný, že jak židovští, tak křesťanští mudrci přemýšleli, jestli to má zůstat v Bibli. Jestli ta kniha náhodou není tak trošku za čárou, protože hodně provokuje. O Bohu se skoro nevyjadřuje. Jestli to není omyl tohle počítat mezi svatá písma toho drzého heretika kazatele. Nebudu vás napínat, Bibli to máme, takže obstála ta kniha. Podobně se diskutovala Píseň písní, některé další. A z jeho výroků pronikly do nekostelového prostředí docela úspěšně hlášky jako marnost nad marnost, pouštějí chléb svůj po vodě, jednou se s ním skledáš. Což jsem si vždycky říkal, proč by mě tohle mělo lákat, potkat chléb, co jsem před týdnem pustil na Sázavě pár kilometrů dál. Nic nového pod slunce, taky kazatelová hláška. A zajímavá věc je, že kazatel se vyjadřuje o Bohu s nápadenou strohostí. Bůh je pro něj na prvním místě absolutní přesah. Pán světa, jehož dílo on obdivuje, a proto s výroky o něm povážlivě šetří. V tomhle je kazatel dobrý zástupce takzvaně negativní teologie. Nevím, jestli jste s tím někdy přišli do kontaktu. Obecně dva póly teologie, kdy pozitivní teologie říká, jaký Bůh je, i za tu cenu, že to 100% nesedí, protože to říkáme my, lidi v nějakém stupni poznání. A negativní se blíží k Bohu výroky, co Bůh není. Odtesává ty falešné představy
Tak v úplné upřímnosti negativní teologie řekne o Bohu, můžeme s upřímností pouze mlčet. Cokoliv řekneme, tak je tak trošku znečištěno naším pochopením světa. V tomhle je kazatel pro mě zástupce negativní teologie v Biblii. O Bohu se výjimečně vyjadřuje velmi opatrně, s bázní a chvěním, s úctou, nebreventí slovy o tom, jaký je Bůh, nesnaží se ho vypočítat, nějak vykonstruovat, jak jedná. Podobně šetří kazatel s výroky o tom, co bude po smrti. A přitom je smrt možná hlavní téma té knihy. Za to se schutí naváží do rádoby moudrostí, na kterých lidé staví, podle kterých žijí. Evidentně mu hodně leží v žaludku kniha Přísloví, kde se občas objevuje naivní slíbení něčeho, co víme, že nefunguje. Kazatel tohle hrozně nemá rád. Schválně to podkopal. Schválně, jako by se snažil přijít za člověkem a zapřást tou konstrukcí, na které stavíme život, jestli to vydrží. To je role kazatele. Provokativní, ostrá, nepříjemná kniha, která čtenáře vůbec nešetří. Velmi syrová, jde hodně na hloubku a někdy bolí. Někdy se nečte dobře. Při prvním čtení často říkají lidé, je to nejdepresivnější kniha v Bibli. Tak já jsem se pokusil připravit, nebo vytáhnout z knihy Kazatel několik lekcí, co bychom mohli tady s tím učitelem moudrosti přece jenom absolvovat. Tak nás čekají 4 lekce. Může být připravený. Ta první lekce mohla by mít nadpis Svět není fér, nebude fér a už by nás to mohlo přestat znepokojovat. Kazatel 8.14 je absurdita, která se děje na zemi. Spravedlivým se vede jako podle díla svévolníků a svévolníkům se vede jako podle díla spravedlivých. Řekl jsem si, že toto je absurdita. Na světě to nefunguje podle logické odplaty oko za oko, podle toho, jak to funguje v matematice, v logice, že na akci přichází odpovídající reakce. Není to tak, že by se dobrákům vždycky dařilo a lotrům vždycky nedařilo, ale ani to není opačně, že by se dařilo jen a pouze lotrům. To je tak samozřejmá věc, až je zvláštní si to opakovat. Kazatel tady spíš upozorňuje, že toto po světě vyžadovat je absurdní. To nutně vede k tomu, že to nebude odpovídat, že budeme naštvaní, vezme nám to vítr z plachet. Je taková poměrně častá reakce, se kterou na mě občas někdo vybavne. Pane faráři, zemřel můj dobrý přítel. To byl tak moudrý, hodný člověk a Bůh proto určitě není. Protože podívejte se, kolik hajzlů je pořád naživu, jak škodí. Chápu to rozhořčení, ale co si ten člověk představuje, že se stane? Že když zemře dobrý člověk, tak Bůh vystřílí pár lotrů, nebo jak to má vypadat? Ale ta ekonomie té výměny životů. Takhle se přeci nefunguje. Jako kdyby se Bůh někdy kdysi zařekl, že bude udržovat při životě lidi, kterým my říkáme dobří, a zabíjet ty, kterým říkáme zlí. To přece není pravda. Některé verše ze sbírky v knize Přísloví takové věci ale slibují. A kazatel do toho často rije, že svět je výrazně složitější. To byla první lekce. Druhou lekci jsem si nazval Memento Mori. Pamatuj na smrt. Kazatel 2.15. I řekl jsem si, jaký je osud blázna, takový potká mě. Proč jsem se tedy stal nadmírou moudrým? A pověděl jsem si, že také to je absurdita. Kazatel přemýšlí, jestli má vůbec cenu se v životě o něco snažit, když dobře víme, že končí smrtí. Jakou hlubší otázku si tak můžeme položit? Kam hlouběji se prokopat, chceme-li začít z gruntu? Předpokládám, že každý z vás na tohle někdy ptal. Obecně se má za to, že je to jedna z běžných otázek zdravého vývoje jedince v období puberty.
proč se vůbec o něco snažit, když zemřeme, k čemu to? Má tady vůbec něco smysl, když jsem se narodil, abych umřel, když proto jsem byl teda vržen do světa, že mě čeká smrt, proč si dělat vrásky s pácháním dobra? A pan kazatel pozoruje život. Rozčiluje se nad tím, že dobrák skončí stejně jako lup. Jaký osud potká blázna, takový potká mě. A přemýšlí na pozadí toho zvláštního paradoxu, který každý z nás dříve či později prožil, že žijeme svědomím konce. S naprasklým úsměvem se říká někdy po hospodáři, že tohle je to jediné, s čím se dá v životě počítat. Že všechno ostatní se může nějak změnit, ale že zemřeme, tak jistota, na to se dá sázet. A ten kazatel jako by se toho nezalekl, ale vzal to vážně. Že tohle je jistota. Začíná právě od té neoddiskutovatelné jistoty, že přijde smrt a v tomhle jsme všichni jedno. Všichni společní. Vůbec to neurovná, neuhladí to. Nechá to tak, jak to tam trčí sudově. Přemýšlí, jak tváří v tvář absurditě konce. Žít tak, aby to mělo smysl. Nejde z toho v kazatelově světě odstranit to, že to je absurdní. Dá se to jenom naplnit smyslem. Na truc a navzdory tomu, že to vypadá absurdně. Pokud se vás až příliš vyděsil, tak pozor, on i kazatel počítá s tím, že Pán Bůh má přeci jenom všechno ve své moci, že na člověka přeci jenom nějak pamatuje, ale šetří s tím jako se šafránem. Až ve 12. kapitole jeden verš tam to zmíní. Až úplně na konci. Tady je časté nedorozumění, že pro kazatele smrtí všechno končí. Nekončí, on jenom odmítá jakýkoliv pokus to nějak vypočítat. Odmítá nějak určit algoritmus spásy. Kdo tam bude a kdo ne. Jak se o tom my křesťané umíme aktivně hádat dodnes, že? Tak tohle kazatel odmítá. To je pro něj rouhání. To je nakouknutí do boží kanceláře, kde nemáme co dělat. 8.17. Viděl jsem všechno dílo boží, že zajisté nemůže člověk pochopit dílo, jež je pod sluncem konáno. A kvůli tomu se člověk snaží, aby hledal, přesto nepochopí. Jsem rád, že je kniha Kazatel v Bibli. Protože se pouští i do nepříjemných otázek, do těch nejnepohodlnějších témat, která chtě nechtě někdy přicházejí. Mám za to, že právě v tomhle může být kazatel pomocníkem. Průvodcem pro každého z nás v momentě, kdy budeme mít za to, že nic nemá smysl. Kdy je život absurdní, že tím prostě procházíme. Tak to je možná čas na přemýšlení nad knihou Kazatel. Když přestaneme v životě nacházet smysl. Protože právě ze dna kazatel vystupuje. Tak tohle je to sevření, to otroctví, ze kterého vyvádí, tak jako Mojžíš, Izraelce z Egypta. Kazatelová myšlenková stezka je možná takové biblické antidepresivum pro duši. A mám za to, že jeho síla je v tom, že neslibuje nic než syrový základ. Že čtenáře vůbec nešetří. Lekce číslo 3. Carpe diem. Užívej dne. Asi to heslo znáte spíš jako symbol pro nezodpovědné jednání, ne? Neznáte. Mám za to, že většinou se to používá pro něco, co hledí jenom na dnešek, v tom smyslu je jedno, jak také to bude mít souvislosti. Odmítám odpovědnost za svoje jednání, prostě dnešek. Zapálím faru, protože je mi zima. No. A to je taková temná strana Carpe Diem. Světlá strana Carpe Diem, ta přemýšlí, jaké možnosti nám poskytuje právě probíhající skutečnost a zítra nebudou. A teď je třeba je využít. Světlá strana Carpe Diem, to je hlavní téma kazatele. Je nějaký vyhraněný čas pro to něco udělat. Čas pro věci, které toužíme uskutečnit, rozhovory a návštěvy, které chceme udělat. Ve 3. kapitole začíná takovou tu básní o čase. Člověk si dlouho říká, proč to tam píše, to je přece jasný, že je čas se smát a čas plakat.
On chce dojít asi k tomu, už se rozpoznávat, kdy je pravý čas na to a kdy je čas pláče zanechat. Smutek nemá trvat věčně, ani radost nemá trvat věčně. Kazatel se často skepticky vyjadřuje k sázení na budoucnost. Kritizuje věštecké praktiky, jak zjistit, co bude, co přijde. 11.4. Kdo neustále pozoruje vítr, nebude sít. Kdo pořád hledí na mraky, nebude sklízet. Tohle vede ke stagnaci, k tomu, že nakonec to jediné, co existuje, tedy přítomnost, vlastně uteče. Protože pořád žijem tím, co není, tím, co už bylo, nebo kdo ví, jestli vůbec bude takhle, jak se o tom přemýšlíme. Tak soustředění na přítomnost je pro kazatele něco jako klíč ke smysluplnému žití. Všimněme si, že náš život se často potácí mezi tím, co se stalo, čím často přemýšlíme, kolikrát nemůžeme usnout, a pak mezi vypočítáváním, věštěním toho, co bude. Není v tom moc místa pro to teď. Myšlenkami většinou přebýváme v tom, co už neexistuje, nebo v tom, co ještě neexistuje. V obou případech v něčem, co fakticky není. A zajímavá věc je, že kazateli nevadí minulost tak jako budoucnost. Sice říká, nevzpomínejte na věci dřívější, a to konkrétně, pokud se budoucnosti někdo bojí, pokud někdo naletěl obchodníkům s budoucností, chytrákům, kteří za úplatu vám dovedou říct, to se vám zítra stane. Tady psychologie poznamená, to je perfektní sebenaplňující proroctví, že pak o tom celou dobu přemýšlím a mám k tomu daleko blíž, když tu věc vlastně vyhledávám, očekávám, tak zkouzneme do toho, že to asi tak funguje. Kazatel jenom slušně poznamená absurdní. Lekce 4 a poslední lekce. Vyhledávej radost. 8.15. Chválil jsem radost, protože pro člověka není pod sluncem nic lepšího, než aby jedl, aby pil a aby se radoval. A to jej provází při snažení ve dnech jeho života, které mu Bůh dává pod sluncem. 11.7-8. Ano, sladké je světlo a vidět slunce je milé očí. A jestliže člověk žije mnoho let, ať se raduje ze všech, ať také pamatuje na dny temnoty, nebo těch bude mnoho. K tomu mě napadla hláška psychiatra Radkina Honzáka, který radí, každý den podojte krávu radosti. Že to vypadá, jako bychom měli v každé chvíli na výběr. V čemkoliv, co se nám děje, i když to je někdy velmi obtížné, jako bychom měli na výběr ze dvou rolí. Role oběti a role tvůrce. A oběť, té se věci dějí, že? Ta je pasivní. Oběť se soustředí na to, co mi kdo dělá. Soustředí se na to, co mě působí někdo jiný. Oběť je láteří na nespravedlivý svět, který ku podivu funguje jinak, než jak já chci. To je zvláštní, nejde. Plývá životní energii, kterou má k tomu, aby s tím něco udělal. A role tvůrce, radikálně jiná poloha, kdy v situaci, která není fér, možná je absurdní, převezmu tu tvůrčí roli. Začnu v tom něco dělat. Rozvíjím tak trošku natruc, překážkám něco nového. Přetvářím závažnost té, které situace na něco, co začne dávat smysl. Role tvůrce to bude ta doporučení hodně. Mám hodně rád knihu Genesis, zvláště jí tři první kapitoly. Tu působivou mytologii o stvoření světa. A v první kapitole první knihy Genesis, tam je dle mého nejdůležitější verš Starého zákona, verš 26. To je to zadání, to je v podstatě první nabídka, jak chápat smysl našeho života, když otevřeme Bibli v první kapitole první knize.
kdy tam Bůh hovoří sám v sobě jako ta skupina, jako vztah. Bůh řekl, učiňme člověka, aby byl naším obrazem. Tak jestli tohle říká Bůh jako vztah, tak jsme povoláni do vztahu. Jestli tohle říká Bůh, který jsme na začátku Bible, je tam jenom pár veršů, takže se ukazuje jako tvůrce. Jsme voláni k tomu být jeho obrazem v tom, že tvoříme. Že nějak propojujeme jednotlivé prvky stvoření, podporujeme v tom tvůrčím potenciálu. A všimněte si den 3, den 5 a 6, tak obsahují to, že Bůh jakoby nedá návod zemi, jak to má přesně udělat. Ale řekne země, vydej rostliny. A je tam použito i jiné sloveso. Když tvoří Bůh, má jedno svoje sloveso v hebrejštině, když tvoří ostatní věci, příroda, lidé, zvířata, tak jsou tam jiná. Ale tvůrčí aktivita se jakoby deleguje na nás. A Bůh to nepotřebuje všechno řídit. Nechce. Chce, aby jsme se spolu podíleli na tom dotváření světa. Země ať vydá rostliny, voda ať se zahemží havětí. A na přelomu 6. a 7. dne, kdy Bůh odstupuje od toho svého díla, od toho obrazu, jako by se tím šel kochat, tak jsme to právě my, koho tam postaví, aby rozvinul svůj potenciál. Boží obraz, obraz tvůrce. Jeden německý teolog to shrnuje větou, je naším úkolem být místem Boží přítomnosti pro druhé. Geniální věta. Je naším úkolem být místem Boží přítomnosti pro druhé. Tak když bych si toho moudrého kazatele troufnul parafrázovat, pokud ti přijde, že život nemá smysl, tak mu ho dej, nečekej, až přijde odinuť. Je to absurdní. Je tady hodně věcí absurdní. Moc to nedává smysl, to už je svět a běh. Tím se nenech zneklidnit a ty mu ten smysl dodej. To je taková nejkratší forma kazatelova poselství. Nemarněme úsilí rozhořčováním nad tím, že svět je nespravedlivý. Tak to vždycky bylo a bude. My ho máme naplnit smyslem, jako Boží obraz. Absurditu vyruší, když ji někdo naplní něčím jiným, a to je smysl. Tak jako Ježíš Kristus tou absurdní smrtí na kříži obrátil smrt z nesmyslné slepé uličky v tu přechodnou stanici. Amen. Přátelé, zazněla tady někde touha po tom, abych zahrál jednu svoji písničku. Jelikož jsme měli tak veselé téma jako kazatele a smrt, tak se nabízí moje písnička Pohřební. A jak vznikla. V téhle písnice mám hodně osobní vzpomínku, když jsem působil v Opatově před Třebíčí, tak jsem měl ve sboru starého mládence, 91 let, a v těch posledních chvílích jsem za ním byl v domově důchodců, a nějak jsme si povídali o tom, kdo se stará o kočičky, co sousedí a tak. Pak se tak pronikavě podíval. Ta intenzita těch modrých očí, to nemůžu zapomenout. Pronikavě se podíval a říká, víte, pane fadáři, člověk má na život jeden pokus a já bych to hodně udělal jinak. A jsem tam zůstal s tou větou vpálenou takhle do té hlavy a on zase mluvil o těch kočičkách a tak. A na základě toho po jeho pohřbu vznikla tahle písnička. Se slovy upřímnou jsou strast, a když zase
slova, památka nebo štíka. Přečtu teď slovo poslání z druhého dopisu do Korintu, 5. kapitola, verše 16 až 17. A tak od dynějška už nikoho neposuzujeme podle lidských měřítek, ačkoliv jsme dříve viděli, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo, hle, je tu nové. A na závěr dnešní bohoslužby přijměte Boží požehnání. Bůh vás požehnej nepohodlím ve snadných odpovědích, polopravdách a povrchních vztazích, abyste mohli žít na hlubině svého srdce. Bůh vás požehnej hněvem nad nespravedlností, útlakem a vykořisťováním lidí, abyste mohli pracovat pro spravedlnost, svobodu a pokoj. Bůh vás požehnej slzami, prolitými pro ty, kdo trpí bolestí, odmítáním, válkou, abyste mohli natáhnout ruce k jejich útěše a jejich bolest měnili v radost.
Bůh vás požehnej dostatkem bláznovství, abyste měli odvahu být ve světě jiní a dělat věci, o kterých ostatní říkají, že udělat nejdou. A požehnání Boha Otce, Syna i Ducha Svatého zůstávej na vás a ve vaší lásce pro tento den i na věky.